Já především doufám, že mi to sakra nespadne. Jako minule. Takže oni útočí odsud a já jsem se rozhodl. Je pravda, že tenhle plán mi vykrystalizoval v hlavě už asi během dovolené, jo. Ale řekl jsem si, že udělám takovou lehce nepěknou věc. A to tu, že využiju těch všech možných věží, které tu mám. A budu se snažit je co nejvíce zpomalit. Takže tím pádem až jako vzhledem k tomu, že jich je 2500 a já mám 1120 mužů, jak se tady píše vlevo dole, tak v podstatě využiju, že jo, jednak toho, že lučišníci vystřílí veškerou munici, zatímco moji budou mít, za další, že budou tady mít velké ztráty o těch věžích. Ani půjdou tudy má, takže teoreticky tady? Nebo tady? Spíš tady. Tady je to blíž k ním, takže tak. Já mám lučišníky dvoje. Myslím, že bych je zastavil už třeba tady, protože tady je to uzonký. Za další tady. A nepředpokládám, že by AIčko bylo tak dostatečně geniální na to, aby mě chtělo... Nebo aby mě plánovalo, respektive nějak obcházet. To znamená, že by třeba využilo tuto cestu. Samozřejmě nechci ho podceňovat, ale všichni víme, že Total War AI je podobný shit jako Paradox Games AI. Takže tak. Tohle tady nechám jako zálohu. A let's go. Jo, to je schodiště. Schválně, opravili už ten bug, vydali DLCčko, vydali peče. Oooo, já vidím svoji myš! I když jsem na nepřátelské jednotce. Víte co, postavme se. Půl roku od vydání to konečně fixnuli. Děkujeme. Creative Assembly, děkujeme vám. musel jsem to přehnat na maximum. Protože to si fakt zaslouží velký potlesk. A moje jednotka teďka nikam nejde. Děkuji. Jsem rád, že vidím svoji myš nejenom, když přejíždím přes svoje jednotky, ale i přes ty nepřátelské. Můžou oni se? Kurima, jedeš ty a proč si myslíš, že to bude něco znamenat? Dobře, tyhle věže mi zhořely. Předpokládám, že tohle by měla být ano, pořád moje věž. A moje brána. Dozvím se já nějak... Jo, čoveče. Mimochodem, jo. Teďka, já to schválně zpomalím. Všimněte si, já mám furt 1120 mužů. Oni už ztratili 600 mužů. Ty věžky, sejmuli 600 mužů bez toho, aniž bych já si vůbec prdnul. Respektive, aby si moje jednotky vůbec prdnuli. Nevím, kam ta kavalerie nepřátelská jede, tomu úplně nerozumím, ale... Třeba hledají, já nevím, snadnější... A, tak tady už svoji myš nevidím. Tady jo, ale když mám svůj, mám jednotku, tak furt ne. Tady jo, a tak přidali meč. Meč přidali, ale ještě jim chybí luk teda. No tak já jsem tleskal úplně zbytečně, protože ty ludry to ještě... The fuck is this shit? Jdeš ohněm, ty blázne. Mně oheň nevadí, jsem statečný čínský bojovník. Ale tak všimněte si. Mečík už nám do hry přidali. Šípu se dočkáme v dalším DLCčku. Nebo luku a šípu, nebo já nevím, co by to mělo být za ikonku. Kolik už ztratili mužů? 700, teď to trošku zpomalilo. Ty by měli střílet, ne?
Ti jsou pořád... Dobrý. Ti jdou některý nudy. Škoda, že nemůžete střílet do zádu. Jo, vy jste slezli z koní a teďka vylezete, jo. Tak to vám gratuluju. Tak co, jaký jsou ztráty? Jo, já mám stovečku, oni mají už skoro tisícovku. To by šlo. Ale třeba bude AIčko dostatečně blbý na to, aby šlo takhle. Když tomu moc nevěřím. Koukám, že veškerá umělecká inteligence se vrhne skutečně tímto koridorem. Bez komentáře. To je možná trošku škoda. Já žádný další už tady nemám, co? No, tady je. Víš co, naběhněte tam. Dobře, tady ustup. Respektive, si stoupněte sem. Protože oni stejně nemají koně. Mimochodem, teď jsem utočil na jednotku a stejně mi ta zmizela. Tak já nevím. Jo, když dvojitě kliknu, tak ta ikonka taky zmizí. Tak nic, tak. Já jsem je chválil, jak to fixnuli a fixnuli úplný prd lies. Do nich. To bychom měli rejpnout naprosto. My jsou to sice kavaleristi, ale nemají koně, takže by to mohlo být dobrý. Vy už si můžete stoupnout sem. To je snad poslal generála, co? Jo. Jak jsou na tom? Hele, já jsem ztratil 400 mužů, oni už skoro polovinu. Tohle je problém. Ale jo, dobrý. Ty věš, že se o to postarali. Tak ty do nich. Já ti to vzdali nakonec. Radši je střílí tady do těchto. No, ale je trochu problém. Generála jsme tady sejmuli. Jak jsme na tom? Tak já samozřejmě, že jo, tady spíš je to vyloženě o tom udělat co největší ztráty.
Scheiße, to jsem nechtěl zrovna. Do nich! Dominik, mon generál se vrátil. A tuhle jednotku bych zrovna potřeboval tam. General dead, no tak go f- run, you fools. Ty, tak oni jsou shaken a furt nic. Nevrátila se náhodou nějaká jednotka. Tak to samozřejmě nedám. Close defeat, no tak já myslím, teďka uvidíte ty ztráty. Oni měli 2700, zbylo jich 1300, já jsem jich měl 1100. Zbylo jich 400. Tak já myslím, že to nebylo vůbec špatný. Jo, tady je to hezky, no tak samozřejmě ztratili jsme všechno, protože jsme o to město přišli, ale... Jejich ztráty... Já teda nechápu, tam bylo napsáno, že je tam 2700 mužů a tady jenom 2400. Tak tomu úplně nerozumím. Ale mě to jako neskoncuje. Čau. Aha. My jsme za kempení, jo. No asi jo. Tak let's do this shit. Oni mají hodně lučišníků, vidím dvoje. Tři lučišníky, jo. Já mám teda jenom dvoje lučišníky, ale výhodou je, že já mám věže. Protože já jsem v táboře. Tak kde jsi ty? Aha, to já nevím, jo. Buuu. Skoro by se... Škoda, že nevím, kde oni jsou, bych tady tohohle svého dokonce vládce bych vyhodil ven a hned bych na ně zautočil. Místo toho se musím spokojit s tímto. A nebo že bych to zkusil? Já bych to mohl teoreticky zkusit. Ale je to taková jakoby... Jestli narazím na celou jejich armádu, tak jsem docela v kelu. Aha, já se můžu rozmístit jenom tady, jo. Tak jako to se fakt nevyplatí. Na třetí, jo. Jo, to jsou dokonce ti, a to nevím. Vyvoďte sem. Oh shit. To ne? Au. Neutočení jsme se rovnali zase. Točím. Pryč. Já tady. O, protože. On to nevypadá moc lépe. Hmm.
Ne, jako fakt nemám čas. No, jak je vidět, že je chytrý kluk, ale. Ale tohle dám znovu, protože tenhle plán nevyšel. Uznávám pochačku. Rematch. A já jsem to tak zkusil, jako ne, že by mě na tom pes sešlo, přiznám. Jsem zvědav, jestli se AIčko rozmístí zase stejně nebo jinak. Kdyby bylo stejně. Tak by to bylo samozřejmě pozitivní, ale. Šup. Jo, vy jste z druhé armády, co? Tak v tom případě... Takhle? Bude prča, když oni se rozmístí jinak. To bude docela blbé v tu chvíli. Jsem zvědav. O, rozmístil se jinak. Bacha na AIčko. 150 IQ. Tak ty utíkej tam. Nejhorší mu stoupím, no. Já bych ale rád viděl tu myč, já jsem vás přechválil, kucí. O! Moment. Eye of the Beholder, jo. Přinou tady povypínat. Zautočil jsem s lučišníky na Shao Duna. Sausau. Jo, tady. Wow, za to je čímen. Asi to bude odkaz na něco, že jako takhle umřel, nebo tak něco předpokládám. AIčko se na mě vybodlo, to je dobrý. Sice jako mimochodem to, jako ta jednotka zautočila takhle sama. Ne, ty máš utíkat. OK. Tohle taky nedopadne úspěšně. Tohle už vůbec nevypadá dobře.
To asi nemám šanci dát, čověč, ani s těma vyškama. A nebo ještě můžu dát jeden pokus, když skutečně nikam... Ohohohoho. Hezké, když skutečně nikam nevyběhnu. Zůstanu tam, kde bych měl být. Zlikvidujeme. Mohli by se zlikvidovat, jako... Co? To rád slyším. Krav i můj generál, trošku wavering. To nebyl pořádný charge totiž. Tady jsme je solidně zastavili, což je bomba. Tady je to horší. Proč ty nejdeš sem, je mi záhadou. Tady je to úplně v pohodě. Dobře, já to zkusím ještě jednou. Kdy to teda budu skutečně blokovat? No já chci zkoušet takové různé taktiky, že jo. Ne, že bych jako je plánoval někdy v budoucnu použít, ale nechci to hrát furt tím stylem, jako že ty jsi za kempím a teď si počkám. Dududududum. Že teoreticky by to mělo být takto. O! O! To je zajímavá změna. Tam jsou lučišníci, tady nějaká kavalerie. Tak jakože je, no. Nebyl by jenom. Na mě jsem říkal, že nebudu vybíhat ven, že? Uni! Oba dva, střílejte do generála. Tady by se to teoreticky mohlo podařit. Pro boha, jeď. Ať tě nezabijou. To udělá něco ajíčko nebo je smetem? Smetem je. No a rychle, abych si potřeba zachránit křídlo. Tohle blbé. Já
Zkusím aspoň jednu tu část. Tady jsme skoro sejmuli. Bylo nějaké mínusko. Umři. Mrcho. Je možná, že přijde velitele. Já vím, že jste velice unavení a nedá se nic dělat. Ne, jsem. Musíme bouchnout sem. Nějaký chain route by se mi teď hodil. Jasně, beru. Už je 38, tak dobrý. Ajajaj. Tady se to láme. Už je 35. Jo, hele, už se... Vol, generál. No proto. Pauza pro jistotu. Jo, nám zhořeli ty stany. Umři. To už není vtipný, ale toto. Jako kolik oni mají ztrát, kdy mám já? Půlku a já nějakých 800. Žáno. Ty moje věžky tam těsně nedostřílí. Aha. Jsem se ani nevšiml. Jak se prolom, kůrník šopa. Aspoň něco, ať se prolomí. Tady je trochu blbý, že utočím oběma tam těma jednotkama do toho stejného, ale dobře. Ten out of control. No hurá, taky out of control. Konečně, konečně. Aha, to by se to hned vrátilo zase. Duchem sau sau, chcípni. Mě pro nás se dovat. Bude.
Nebude. Jo, tady jsou. Kde je ten? Jo, ten je až tady někde v prmeli. Jako přece mi neříkejte, že 6 mužů porazí 80 asi. I víc. Stovku skoro. No nic, necháme. Je už jenom Sao mimochodem, jo. No jasně, ti střílí jenom ven, proč by měli střílet někam jinam, že jo? Ti tady nechápu taky, proč zůstali stát jako dementi. Duchem docela mě vytáčí, že Cao Cao žije stále. Nedává to smysl. Tak říkají fuck this. 我军士卒仓皇逃命，真乃丧家之犬。Ano, možná kdyby to rozdělili, ještě zkusíme jednu věc, jo. Jestli to rozdělí na dvě části, tak by to bylo lepší, za ty tři části to bylo blbý. A pokud nic, tak to načtu, protože fakt nemám chuť přijít v armádu. Bylo by blbý, kdyby to dali přesně naopak, než to dáme já ty jednotky. Takže dejme tomu, že... Tady. Dejme tomu, že tady. Ne, tři části, tak to mě nezajímá. Přitom jsou to čerství rekruti, taky vtipný. Takže ještě jedno. Když nic, tak load a fuck this shit. Třeba sem. A třeba jinak pojď se tu sem. Ha! Lol, a přesně to vyšlo. A ku podivu, tady jsou všichni tři generálové a tady není nikdo. Takže tohle je moje šance. Dobrý vědět. Tak a vy prosím vás okamžitě zaměřte generála. A vy tu kavalerii. Hmm.
Vy taky okamžitě za mě se sausala. Sausaua. Blbě se to docela skloňuje. Cože? No to věš, asi přijdu. A halo. OK. Tak s tím se nepočítal vůbec. OK, tak to byl rape, se kterým se nepočítal. Tak to je lehké zklamání. Ale ještě se nevzdám. A já vím, teďka tam mám ty... tyhle kluky. Jo, s tím já nějak tak počítám. Co je sakra toto? Umři. Tihle to musí udržet. Možná tam pošlu toho generála na morálku. Jedeš na maximum, running, removing fast, dobrý. To už bychom měli zvládnout. Nice. Do nich. Takže ty pojď na morálku a ty to naopak v oběť. Co je toto sakra? Nevím, kde se to tu vzalo, je mi to jedno, zabijte to. Tak, morálku posílíme. No a to jsou spojenou učišníci, tak dobrý. Tohle bylo problematické. Stoč se. Buď takový debil ajíčko, že se stočíš. Utočíš do nich, nebo tam stojíš jako dement? Umři, prosím. Tady to bych chtěl do toho bouchnout. Tohle bychom měli dát v pohodě. A to, tomuhle jako nevím, co mám říct. Ti se prolamují, tyjo. Já mi možná nejsou v dosahu generála, dobře, jdem blíž. Tak,
A. Ještě někdo se vrátil, jo. Makejte. To nevypadá nadějně. Což by byl samozřejmě radši. Víš co, ty utíkej sem. A ty charge je. Se jich zbavíme. Zemři! Ty taky, výborně. Ty už bys taky mohl chcípnout, je vás 22. No tak síly už se nám poměrně vyrovnávají. Musím tam vlítnout. To byl hezký charge. Jo, výborně. Ti už to definitivně vzdali. Ti se zase vrátili. Zlom se! Zlom se ty mrcho, zatracená, chtěl jsem říct americká, ale víte jak. Oh shit. Můj generál Michon prohraje proti lučišníkům. A tady tenhle generál sejme všechno. To si děláš. Jako fakt. Fuck this game. On se prosto přesto prostě prorve, jo. Nezájem, cokoliv, jakkoliv, prostě nazdar, boom. Podle už je spíš takový, jakoby. Tak jo, no. Tak jo, no. Dobře, no, bylo jich o tisícovku víc, nakonec jich zbylo o 360 víc, ale jako dobrý bullshit. Nevím, co moc k tomu mám dodat. Předpokládám, že když ustoupím, tak oni mě samozřejmě doženou a bude ta bitva znovu, co? Kolikže má? Já to tady nevidím, přes to 140 nebo 248, sakra. To vy vidíte líp. Ale je docela smutný, že když já ho obklíčím a ty jeho jednotky nic, zatímco ty moje se rozbijou oni. To je docela velký zklamání teda, jako no. Bych si dovolil tvrdit, no.
Je pravda, že třeba tady tíhle trestní živočišníci 232 kg, to je šíleně moc. No a konec konců, 184, 155, jo. Ten můj sice 354, Hugh Link. Ježiš, tak už načti, pro boha. No uvidíme, co mi přežije. Hoho. 是我辜负了百姓。já nevím, já jsem mu zlikvidoval. Víte co? Abyste nebrečeli, že to načítám, tak já to nechám. Takovej jsem. Představte si, takovej jsem, že to nesma, že to nenačtu. Když bych nejradši to udělal. Majetek. Kamo, kde to je? Tady jo. Klidně. No, mě to je úplně jedno. To je strašně daleko, takže mě to vůbec nezajímá. Ale jo, je na druhou stranu fér, že to... Da fuck? Je na druhou stranu fér, že to nenačtu, no. Tady něco chybí, ne? Wuhan 6, s tím taky válčím teď. Spousta válek. Které jenom můžu zavřít. On mi tady oblehlý městu. Je, počkej, tak nejprve já mu oblehnu město. Medium high, quick save. Decisive victory beru. 258 kill. Proč ne? Ale na druhou stranu dává smysl, že to nenačtu, no, aby to bylo dobře, no. Je, hele. A kde je to? Jo, tady jste. Dokonce to přežili všechny jednotky, se dívám. Jsem docela v šoku. Já nevím, já jsem psal něco jiného. Jo, map view jsem chtěl vidět. Já si třeba mám obléhání, co? Takže Starf out, protože nebudu tam fakt útočit a schválně si počkám, až se ta garrison sníží. Ty se vrať sem, abyste se doplnili. Tady mi něco oblehli někde. Jo, tady jsem taky ztratil město, tady toto. Tak ty ztráty nakonec nebyly takový, jaký bych si asi představoval. Tady se vracíme zpátky dolů. Tady něco na nule? Není. Wow, tolik jo. Cuhy brďo, to je předmětu. To jsem vypromoval, faction development. Já? Yellow Turban Rebellion, to jsem technicky za to já, ale tím je asi myšlen i někdo jiný, že? Asi jakože vy. Ale nevím, proč máte teda jiný hlavní... Nebudu se snažit pochopit. Donglai mi... Jo, tady. Ty jo. Ty jsi mi oblehl město. Jakože vážně.
Kámo, uvědomuješ si, že jsi dost vymlácený. Kde je ten Sausau? Tady je. Moc toho nemá, co? Ne, počka, to není Sausau. Nebo jako je, ale ne jeho armáda, ten je tady. Ne, to není taky. Kde je Sausau? Kdyby tady někde měl být. Sawang, jasně. To možná je někde tady, kde ho nevidím. Tak zabral jsem farmu, tady zůstanem. Spíš z průmyslu mám větší příjem. A plus 20% příjmu z průmyslu zní dobře. Ty mě nezajímáš, ty se stáhl, takže tady vyřešíme toto. To bude poslední asi dnešní bitva. Co? No to tak dobře, no, tak ne, no. Tak, sorry. Výzkum? Ne, rekord, ježiši, říku. Reformy. No, výborně. ...10% replenishment zní úžasně. Z průmyslu, to zní taky. Minus 50% platu, 40% příjem z průmyslu. Já přemýšlím, že bych dodělal nejprve tady ty malinka, ty víte co. Protože to mám za dvě kola hotový. Tohle je mimochodem stejná ikonka. Ale zase 40% příjem z průmyslu. Ukaž, jaký má on celkovej. 3000 plus, počkej, jen tak pro zajímavost, 3000, 3024 krát 1,4 je 4233,6, takže bych získal 1200 navíc, to by se mi líbilo, takže to uděláme. Další kolo. Sausau se někam posunul, ten se taky posunul, ale oni nezapomeňte, že oni jsou v cizím území, takže oni umírají. Hele, za 9000 to beru. Protože já je hned napadnu. Oni tam tu armádu teďka nemají, takže já je hned napadnu. Oni mě asi taky napadnou tady dole. A 9000 získat anebo nezískat je samozřejmě úplně o něčem jiným, že jo. Jasně, všichni by vyhlásili válku, už se nám to zamotává. Je moje. Za 44 bodů mám další rank. Jo, your army is trespassing. No to mě vůbec nezajímá. Tak já vím, no, tak jako jo. A já počkat, radši jsem se měl možná posunout sem, že? A to nevadí, tak já to obejdem. Tady mi asi chtějí zaútočit na to město, to skoro vypadá. Takže se teďka přesunem. It's an ambush! Přepadlo nás 500 mužů.
1857 mužů přepadla 500. Jak to sakra, jak to sakra jde, jak to funguje? Tak tohle nakonec bude poslední bitva téhle kampaně. Ale tak dobře, hele, za 9, oni mě dali 9000. To bych byl blbej, kdybych to nevzal, samozřejmě. A konec konců vlastně zajímá mě, že bych byl nedůvěryhodný, když stejně válčím proti všem. Že? Když stejně nikdo se mnou nepřátelí, teda až tam na ty spojence, kde jsi na východě. Ne, počkat, na západě, vlastně na západě, na západě. Jinak mě nikdo stejně nemá rád, nikdo mě nedůvěřuje, válčím proti všem, tak proč by mě mělo zajímat to, že budu nedůvěryhodný, že? Takže já hned vezmu tu armádu, která dostala minulý kolo v tom táboře na Prcku a zautočím. Nazdar. Do not care, do not give a shit. Takže to ještě uděláme v téhle epizodě. Ale velice mě zajímá ten přepad teda teďka. Musíte ale uznat, že jsou odvážní, že mě takhle přepadli. Hele, je tam les, bacha, abych nedopadl k Římani. Mají teda víc kavalerie než já. To se jim musí nechat. A ty prachy využiju samozřejmě na to, že zainvestuju po městech. Ježiš, tak šup, ale ne, oh my god. No, klasika všech lidí, kteří kdy něco instalovali. A nebo kteří mají zkušenosti s takovýmhle načítacím válečkem, ne? Obdélníčkem. Odkud přijde 500 mužů? Jdeme krásně, že? Pozor. A tak ne, oni se jenom seřazovali divně. Icere muž! Dobrý útok. Přímo do těch, do kopytníků, no kopytníků asi ne. Dobře, ti všichni se schytaj. Znávám. To se právě jsem mohl pokračovat dál. Ukažte mi tu míš. Prosím. No konečně vydementí. Dobře.
Ty jak máš, mimochodem oba dva mají úplně stejný portrét, jsem si teďka všiml, oba dva vypadají úplně stejně. Je to v pořádku? Odpověď je, že ne. Češníci se vzdali. Vzdávají. Já jsem ztratil hodně mužů, co? Já ztratil jsem poměrně dost. Nevím, proč je tady vždycky vyšší číslo, než je na té mapě, teda to nechápu vůbec. Ale možná to má nějaký logický vysvětlení. Rozumě jsem však ztratil víc, než bych asi chtěl. Nevím. Ale dobře, dík. Jako jo, zvítězil jsem samozřejmě, ale nevím, jestli s tím můžu být úplně spokojen. Asi mám hodně velký ztráty, co? 500 mužů taky. Tak tenhle demence jim 185 lidí. Ale jestli jsem nepřišel v žádnou jednotku, tak na to kášlu. Au. To vypadalo nebezpečí. 500 mužů jsem ztratil. No tak, replenishment. Já chci ten research rate, takže schválně dám tohohle, i když to pro něho není. Tak a tady máme někde městečko, takže do něho zapluj. Když mi tady na něho budou útočit. Jako to má garrison? No, to by šlo. Tak, a jak jsem přesně říkal, who gives a shit? Tak mě někdo nebude důvěřovat, a co jako? Jako fakt. Starve out. Ty zautočíš? No a teďka ještě... V rychlosti vylepšíme různá města. A nebo že bych tady mohl postavit nějaký jednotku, co ty na to? Tady. Všichni jsou strašně šíleně spokojení, tak dáme Shippinga. Oni dva se totiž nemají rádi, no, to se bohužel nedá nic dělat. Wow. Tak jako... To vůbec nevypadá špatně, tolik lučišníků. Ale dáme tebe. To vypadá jako velice hezká jednotka. Dáme jednu tuhle jednotku, aby se neřeklo. Potom nějakou takovou... Řeknu normální. A protože tady máme šíleně málo lučišníků, tak poslední dva budou lučišníci. Tím pádem jsem utratil polovinu toho, co mám. To je super. Tisíce 700, jo. 2000 to zní líp. 4 litry, no, tak to asi ne, jako. Ty jsi doplněný, takže si půjdeš se rovnou.
Ať to vyřešíme, že jo? Tady je taky 4000. Třeba. No,